Já jsem Klára a jsem tady, abych dodala ještě malou, podle zadání, zábavnou kapitolku k tomu, co povídal Pavel. Jsem taky headhunter, pracuji s Pavlem v Alvízu a pracuji tam necelý rok. Jsem původně, dělala jsem dlouhou dobu v advokátní kanceláři, já jsem původně v profesí právnické branže. A je to pro mě ještě možná trochu nová exkurze do vašeho světa. My jsme na právě taky věděli, že existují ITáci. A věděli jsme, že existuje IT, ale z toho, co jsme se tak doslechli, tak jsem měla takovou představu já a mé kamarádky, že IT je jednolitá skupina, takový spolek světloplachých lidí, kteří se v Javě povídají o binárním kódu. A teprve potom, co jsem nastoupila do Alvíza, tak jsem zjistila, že svět IT vůbec není jednolitý, že tam je spousta skupin a i které mezi sebou mají různé nesváry, takže nemůžu vůbec jako říct, že IT je jednolitý obor. Slova jako back-end, front-end, slyšela jsem už předtím, než jsem začala pracovat v Alvízu, ale spíš bych to přiřadila k ženskému tělu, než k nějaký součástí systému. Potom, když jsem začala pracovat v Alvízu, tak jsem začala objevovat váš svět a začala jsem objevovat i svět HR. Zjistila jsem, že váš svět, IT svět je dost mužský, dost přímočarý a plný dost rázného humoru. Což mě přivedlo do zajímavé situace, protože váš humor je super, ale vtipy, které já se od vás dozvím, tak vás už nepotěší, maximálně by byly tak schovývavý úsměv, protože vy už je všechny znáte a svým kamarádům je vyprávět nemůžu. Ale někteří jsou super. Nechám se na to. A svět HR, svět recruitmentu, to pro mě byla taky novinka. A Pavel naznačil, čím se zabýváme. Já bych vám ráda řekla, jak třeba vypadá náš den, zkrátce, abyste věděl, kdo vás oslovuje, jaký používáme nástroje. Část práce probíhá v kanceláři, kde vyřizujeme e-maily, používáme telefony, LinkedIny, GitHuby, Stack Overflow. Další část probíhá u klienta, kdy se snažíme navnímat tu pozici a zjistit všechno, co by vás mohlo o pozici zajímat. A ta pro mě nejzajímavější část je potkávat se přímo s vámi a povídat si o tom, co vás baví, co byste rádi dělali a případně pokusit se společně vymyslet něco, kam byste se mohli třeba i podívat, nebo jestli se děje něco, co by vás mohlo zajímat. Tím, jak je to práce s lidmi a lidi jsou hodně různí, tak nás to přivádí někdy do zajímavých situací. Třeba to, co mě přivádělo z úvodu do rozpaku, když jsem začala pracovat jako IT recruiter, bylo, že dost lidí, konkrétně třeba v PHP, má zkušenosti s programováním pornostránek. Ze začátku mě to vyvolávalo červeň na tváři, ale totiž vím, že správná odpověď je říct super, takže máte zkušenost s programováním stránek s velkým provozem. Nebo se třeba stane, že vám přijde na pohovor kandidát, jehož profil jste si prohlížel teprve před chvilkou na internetu a na LinkedInu umístil odkaz na svůj Twitter nebo na svůj stránku, kam dává své fotky, protože je fanda do focení. A na jeho stránkách, kam dává své fotky, je třeba kategorie Nudes and Glamorous. Zkuste na to téma nenarazit po tom, že tomu pohovoru. Stávají se nám i hodně příjemný a věci, ze kterých potom máme dobrý pocit. Já bych ráda třeba řekla o dvou konkrétních kandidátech. Můžeme jim říkat třeba Erik a Lukáš. Protože se tak jmenují. Jednou hledali jsme šikovný PHPáře právě pro jednu společnost tady v Praze a napadlo mě, protože sama jsem z Písku, zkusit zabrousit v jižních Čechách. A narazila jsem tam na jednoho šikovnýho kluka v Budějcích. Spojili jsme se, zaskypovali jsme si a shodou okolností na neštěstí pro ně, naštěstí pro pražskou společnost. Ta společnost, ve které pracovali, upadla do konkurzu a nastalo velké propouštění. Takže z Budějic nakonec do Prahy přišli tři. Skypovali jsme si, připravovali jsme se, společně se mě připravovala na pohovory v angličtině, zbavovala jsem jedné pozity. A teďkonc bydlí všichni tady v Praze na Pankráci, mají nový život, opustili Budějky, jsou v Praze a je to fajn. Je to dobrý potom s nimi jít na oběd a zjistit, že
se jim daří dobře a že tu práci mají rádi, že jste pro ně něco udělali, čeho si váží. Jak říkal Pavel, může být zbytečný se potkávat s headhunterama, když na to máte náladu. Riziko naší práce je, že my nevíme, v jaký životní situaci vás zastihneme. Takže když vám posíláme e-maily nebo když vám telefonujeme, tak nikdy nevíme, co se zrovna děje na vaší straně. Nemusí to být v náladě, e-mail může zapadnout, ale může se stát, že zrovna máte dobrý den, máte chuť si e-mail přečíst, máte chuť se potkat, potom se potkáme, my vám řekneme, co se děje zajímavého na IT trhu. Já konkrétně se vždycky dozvím něco nového od vás, protože žádné vymyslety. A můžeme vám říct o hackathonech, co se dějí, o eventech, které jsou třeba zajímavé v Praze, co se IT týče. A bych použila jeden z těch pravných IT vtipků, který jste se stále nevymyslela. Takové setkání s IT headhunterem pro vás může být taková, a pro nás, VIN32 situace. Jestli máte někdo nějaký dotazy? Je rozdíl mezi vámi a mezi náma konkrétně jako Alvízem? jak jste správně říkal, tak my děláme jenom IT, takže ten náš... Takže je rozdíl. Jsou lepší samozřejmě. Ne, je pravda, máme velkou výhodu, že máme tam Pavla, jsme malá agentura, máme tam Pavla, který nám to IT dost trpělivě vysvětluje, těm z nás, co s IT nemají zkušenosti. Takže se snažíme nedělat kobercový nád e-mailů bez hlavy a bez smyslu, ale Pavel nám vždycky vysvětlí, co daná technologie je, jenom si načítáme, snažíme se vzdělávat a potom ty e-maily cílit a být co nejvíc individuální. Takže máte to. Mě zajímalo, jestli jste se jenom nechal, když jsem už říkal, jestli jste se nepřeřekla, neměl, jako tak jsem říkala, že programového pornostránky nebylo to, že procháč pornostránky. V rámci testování. To těžko říct takhle tady od mikrofonu, ale když by měl zkuce potkat na kafe, tak určitě můžeme... Co to je dobře. No, pažáci nám, co? Můžeme si tam pak ještě popovídat. Tak děkuju moc krát.